Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. Po minulém pádu, doufám, že dneska nikam padat nebudeme, nic nám padat nebude a dojedeme to dokonce hezky bez problémů. Doplujeme. Ha, vtipy. A tady jsme narazili na další ostrov, protože vlastně plujeme a my plujeme takhle vlastně k tomu okraji, tady jsou další. Hele, ostrov 12. Ostrov 12. Město 11. Co kdybychom si tam zajeli, tak jako jenom pro zajímavost. Protože tady ostrov 10 byl, ne? Maximálně v tomhle rohu. Tady nebylo takhle vysoký. Tam bychom mohli konečně otestovat naše schopnosti. Vypadá to, že naše dělostřelecká palba upoutala jejich pozornost a míří na naši loď. Což by se měli připravit tady všichni hoši, kteří mají bambitky, což jsou naprosto všichni. A hlavně by měli začít přestat střílet. Ježiši Kriste, to jsou masakry. To je hrozný prostě. To mě neumrzí tohle. Akorát by nemuseli by střílet ty dělový koule na té palubě. Co tam furt? Teď mi vypadl zvuk, ne? Ježíš, to bylo tak náročný, až mi z toho vypadl zvuk. Ty bláho. Že jo? Ne? Ne, nevypadl, to jsem si ho stlumil sám na sluchátkách. Ježíši Maria, to začíná dobře. Hele, oni furt jdou? Oni furt... Pojďte, hoši, jdeme. Tady budou nějaký piráti. Tak, buď si to stlumím úplně, ten zvuk, anebo to řve. To je hrozný, co? Člověk by řekl, že v 30. kolikátý, 5. epizodě to už budu mít nějak vychytaný to nastavení. Ne, proč? Pojďte, hoši, tady budou další... Nebudou. Jo, tak nic. Truhla, dobrý. A, ale, rozary. To taky už člověk jako často nevidí, tyhle ty předměty. No, a oyster shell, která je absolutně už k ničemu po těch pečích. Dřív to byla super věc, kterou jste vlastně tady nazbírali na ostrovech a měli jste, našetřili jste díky tomu nějaký prašule. Teďka jsou ty oyster shells úplně k ničemu, protože stojí strašně málo v obchodech. Tak, zásadní věci. Musíme tady trošku dělový koule doplnit, protože nám jaksi docházejí tady. Tak, tady nemůžeme, protože tam ještě furt bobek, ach jo. Má někdo tu? Jo, všichni mají kurdě, to je krásný. By mě zajímalo, co by se stalo, kdybych to neléčil. Víte co? To by mě teda fakt zajímalo. No, tak dáme melounové období tady budeme mít. Na spodní palubě bude zase rybí období. Počkej, to jsou čtyři to máš, jo? Čtyři dávky, jasně. Čtyři dávky, takže jich máme pět, takže po 20. A my máme kolik pirátů? 3x6, 19, no, tak to je dobrý. To je dobrý ještě. To by mělo stačit, pokud se teda nenažerou víc. Někteří neurvalí. Ale my dáme dolů, ještě dáme jiný jídlo. Teď dáme tuhle tu mísu té polívky. A dáme tam třeba sejra. Počkej, kolik má porcí? 3. Tak dáme 2 sejry takhle. Žranice! Žranice! Nažerte se všichni! Tak žerou. To dělejte, hoši, nebo na vás jí zezbyde, ale na to všichni sežerou. Tady trénujou. Možná by to chtělo větší loď už, ale... Ale já nevím právě, jak co...
co by se stalo, kdybychom si pořídili větší loď? Víte co, kdybychom teda zajali nějakou loď a co se stane s těma předmětama? Pojedeme do města 10? Nebo pojedeme do města 11? Pojedeme do města 11. Vyhneme se tady těm pirátům, peníze nepotřebujeme. Jako teorie je, že by ty předměty měly, když vlastně zajmete tu loď, tak by vám měly skočit do inventáře, mám takový pocit. To je ale jenom pocit a no tak můžeme ho vyzkoušet, že jo, můžeme si to uložit a vyzkoušet to a případně to nahrát, kdyby to nevyšlo, ale nechci, to je nuda. Hurá, výborně. A nebo druhá věc, kterou jsem mám pocit už jednou v jednom díle říkal a pak jsem na to samozřejmě zapomněl, jako vždycky, je zvětšit tuhle loď, no. Udělat ještě extra palubu, ty děla udělat vzadu. To už jsem říkal, co? Deja vu máme všichni. Bohužel to dopadne, mám takový pocit úplně stejně jako předtím. My zase neplujeme, tohle to mě štve, že prostě se vyhneme, ale ne tam nechci, já chci sem, ale prostě dál neplujeme, že ono to automaticky zase nenaváže. Takže ty jsme strávili hezkou minutku a půl prostě stáním na místě. Bylo bezvětří, no, tak musíme si představit, že bylo bezvětří, nikam jsme nepluli. A nic se nedělo. Tak jsem rozdal ty skilly to sailing a takhle, tak už plujeme rychleji, což je fajn. Pokud budu mít možnost koupit další, tak rozhodně koupím, protože, hele, hospoda tady je. No jo, je tady, hoši, po dlouhý době, hospoda. Kapitáne, ty se pojď podívat na jídlo, budem dokupovat nějaký ovoce. A zbytek do hospody, kde kapitán? Kapitáne, kapitán je až poslední. Ale někdo je abstinent přece, ne? V naší posádce, tak co tam jde dělat? Asi jíst vlastně, no. Možná se jdou jenom nejíst. A tady nějaký quest, tak bychom ho mohli vzít, případně, kdyby byl... Jo, to je tenhle ten typ města, kde nejde nic dělat, tak to je fajn. Tady nehraje ani hudba, no. Hoberta Kenworthyho máme za nelicencovanou tu palírnu rumu. No, tak jo. Dobře, tak doufám, že bude někde blízko world map. Je po cestě? Budeme si muset zajet. Sakra. A aspoň se zastavíme tady v druhém městě, protože tady v tomhle nic není, tak to se na druhou stranu docela hodí. Tak, teďka otázka. Přijmeme nějaký nový kámoši do party? Kori Senpai. To je jako senpai. Notice me, senpai. Přijmeme nové drsňáky, ale 52, 56, 54, 54. Ty bychom teoreticky přijmout mohli. To není úplně příšerná věc. Zkusíme 56, Kory, hele, Koryho, my budeme mít samý Kory. Bude trojce triple Kory, protože už máme jednoho Koryho, tak bude triple Kory. Kory Senpai, Kory Layman a Kory... Kde máme našeho Koryho? A Kory Levenstein. To jsou tři bráchové nevlastní, který se akorát stejně jmenují a vlastně nejsou vůbec příbuzný. Takže nepříbuzný bráchové. Ach jo. Hele, Kory Correira. To musíme zjít. Ale má na prd staty, no, to je jedno. Vezmeme ho. Kory Correia. Ty bláho. Vůbec se divím, že přijímáme nový parchanty. Hele, počkej, ale tady jsou nějací vidláci, který mají bílý fousy, tak to jako musíme. Hele, Alfonso Quincy Senet. A Leopoldo Debrov. A Alfonso, ne, a Quincy Senet. To byli bílí fousáči, že jo? No jasně, Leopoldo a Quincy. To jo, jako představte si, že bych teďka všechny ty nefousáče prodal a nechal si jenom fakt bílý fousáče. To by byl masakr, co? A je tady ještě někdo s fousama? Tady vypadá Alfonso trošku... Jo, to je kapitán, no. To je jasný, že má bílý fousy. Tak nic, tak to je všechno. Počkat, no, zkusíme...
Jasně, no to jo, to vím, ale zkusíme tady udělat něco s tou, s tímhle, ne? Bychom mohli něco udělat. Ship setup, hal. Dobře, ale co? To je otázka. Co kdybychom to takhle jako postavili takhle? A takhle. No to vůbec není vidět na tom pitomém. A mají, v opačně mají daný ty textury na tom. Mají trošku nevychytaný chlapci. Chlapci a děvčata. Co tam máme za to pozadí? Tohle to asi co? Přesně. Tak, skoro. To je tohle, ne? To je tohle. Tohle je trošku jiný. Musíme být přesní. Tak, a žebřík. Tak, to je takhle. Teďka. Hal. Takhle, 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 takhle. Jako to rozšíříme, ne? Co? To vypadá dobře. Deko. Deko. Kde jsem to měl? Tady jsem to měl, co? Tak. Proč? Proč tam nemůžu? You can place... Jo, aha, tam je zase hovno. Můžete ty hovna uklízet? Opravdu už, ale. To je strašný. Prostě... A nemůžu ani na dně dát ten... Jo, ani nad to nemůžu dát, na ten bobek, to je prostě příšerný, no. Tak, jo. No, co teď? Teď asi dáme, bych dal něco takového, třeba ne. A možná tady tohle to bych odstranil, ale dal to sem, ať oni nemusí líst tak daleko, když chtějí slíst. Jasně. A tady dáme teda tohle. Tak, to je fajn. Tady to zrušíme. Dáme tam deko. Postavíme tam. Jo, já to tam nepostavím, protože tam je ten ho... Tak sem to dáme. Tam postavíme zpátky. Takhle. Máme tam žebřík, tak šup. Tak. Tenhle ten můžeme zbourat. Hal, tak. Hal, woodblock, super. Tak. Bomba. Food. Ne, misk. Ne, vleku, ne. Můžu odstranit ty kanony? Ono to úplně zmizí, ono to úplně odstraní ten kanon. OK, no tak jo, no tak co se dá dělat? Co se dá dělat, protože my je chceme... My chceme tady, že jo? A já chci tady. Prostě tady budou lepší. Tady budou lepší a... Tady to celý osázíme takhle dělovýma koulema. A... Taková dělostřelecká věž tady. A tady ještě si budou moct brát nějaký ty dělový koule. Tak, to by teoreticky mohlo stačit. Ten tady chudák Leopoldo nevychytal, on si furt myslel, že tam je žebřík, ale není tam Leopoldo žebřík. A my budeme muset shipset, ještě jednu věc tam dáme, ještě jednu dáme, miss. Teleskop, ship crew member can use during the combat group gain. Jasně, tak ten teleskop se používá, to používá posádka, nějaký crew member a během boje posádka získává plus 10 critical chance. Hele, dáme to sem nahoru. Takhle, tam se hodí přes. Oni jsou ještě z toho úplně chudáci zmatení. Chudáci jsou z toho úplně zmatení. Možná bych ještě přidal jednu věc a tady dal takhle. Ty blbče, tam prostě neprojdeš. Jsi postižený? Nepostižený. Doluběž. Se mě zmátl úplně chudáky. On chce jít hlavně dolů, ale jde nahoru. Prostě to byste...
To byste se z toho poto. Kapitáne, no, hoši, počkat. Šipkru, no ty bláho, to bude nastavování zase. Já jsem je kupoval. Máme 36, teďka, ne, 24. 24, už jsem si myslel 36. A kolik jich můžeme mít maximálně? Ještě 12 dalších, no, tak dobrý. Budeme muset dát nějaký zbraně, protože tady s těma vykopávkama teda asi jako moc dlouho nepřežijou. A no hlavně oni nepřežijou možná ani tak jako tak, protože no oni hlavně bojovat nebudou. To je, dáme jim ty twin blady, všem dáme ty twin blady a bude. Horší je, že bude trvat, než se tam doklikáme. Tady je twin blade. Tak výborně. Třeba najdeme cestou ještě nějaký další. Co to je to on, to pro boha? Jo, to je tam ta, jasně, už vím. Těch máme docela dost. Longsword, ne. Kamaru blade. Kamaru blade je super. Kamaru blade je jedna z nejlepších zbraní, myslím, že. Máme dvě. Minimálně teda. Určitě jich tam bude víc, ale opravdu se mi teda nechce hledat, kolik jich skutečně máme. Ty bláho, Cory Layman je klikář velký. 22 štěstí tam má. Beyblade taky není úplně špatná zbraň. Kamaru další tady. Dáme mu... Já jim nechci dávat jako nováčkům, že jo, ty. Kamaru, prostě hnedka tu nejlepší zbraň, kterou tady máme. Prostě, nazdár, hele, jsi úplně levej, neumíš, ty bláho, ten nová zbraň, neumíš ani máchnout mečem pomalu a jasně, dáme ti hnedka ti dáme nejlepší zbraň, kterou máme tady, to víš, že jo. Takhle to u nás nefunguje už, prvé se musíte trošku zavděčit, prvé musíte prokázat své schopnosti, prokázat oddanost kapitánovi. Ještě jim dáme ty pistolky, teda 2.30. Jo, ten bude mít asi, ten má nižší, jo, ten má nízkou dexterity, tak to bude nižší u všeho. Tak, a ještě tohle, ještě jeden, nebo jich ještě víc. Tak, teďka otázka, do jakých skupin je rozřadíme, protože... No, necháme je asi v ship crew. A že bychom z tréninku už někoho přesunuli na borders zase. Já jsem říkal, že až dosáhnou 30, tak tréninkoví hoši budou moc na borders, jo. Tak to jsem, tenhle už je 38, tak sorry. Už tam měl být dávno. Tak, Reinaldo je 35. Ty už má být taky. Cory Levenstein je 34. A ty jsi ale ship crew. Proč? Protože vaříš. Aha, tak sorry Cory, ty nikdy nebudeš útok. Junas 37 level, takže border 27. Ty jsi gunner, dobrý, ty tam zůstaň. Lotruko je uklízeč bobků. Leopoldo Sangr, ty už jsi border dávno, Gaile, ty jsi kanonýr, Al Koblenz, ty jsi kanonýr, Kale Broten, ship crew, protože rybaříš, Bazil Elmendorf, Bazile, co děláš, Bazile? Bazil nedělá nic, Bazil je level 27 a nemá vůbec žádný schopnosti, proč, a jsi v tréninku, jak to, že se mu nedal nic, to je hrozný. Co je tohle z toho? Treasure hunt, to ti nedám. Fishing, to ti nedám. Light steps, možná. Cleaning, ne. Cooking, ne. Sniper shot, jasně. Combat focus, jasně. Cannon mastery, ne. Parry basics, jasně. Kolik seš level? 27. Ještě to ti nedám. Swimming. Vidíš, máme zase další swimming, tak bych to mohl zase rozdat dalším těm našim už lepším pirátům. Co máš? Quadrostrike ti dáme. Tak, dáme ti Quadrostrike, to ti musí stačit, Bazile. Bazile, to ti musí stačit. Tak, rozdělím ti nějaký ty bodíky. Máš strašně blbou pistol, ale teda ti povím, Bazile, to ti budeme muset nějak asi vyměnit, protože
2,41. No, nebo nemá blbou pistol, ale má blbý skilly asi. 2,65, ale to bude lepší, ta mini pistolka. Jo. No, hele, jak to, že nemá Randall nic? Randale, co jsi záč? Randall je v tréninku. Randall je v tréninku a nemá vůbec nic. Jo, Randall je abstinent, tak už víme, kdo je abstinent. Randall a Randale, tady byl to Rozary, co? Tak to ti dáme. To ti dáme a dáme ti ještě nějaký další ty, nějaký další sniper shot určitě toho máme, Perry Basics ti dáme a dáme ti Ace obnoví 50% života, cože? To je zajímavý. Falcon Dance, Quadro Strike nebo Headshot, Quadro Strike ti dáme. Máme tady ještě něco, byl ještě nějaký takový les, ship repair, ne, tohle z toho, map reading, ne, swimming, ne, Hawkeye ti dáme, tak. A jsi level 29, takže brzo se dočkáš, budeš povýšen, Al Sexsmith, upízeč bobků, Leopoldo, to už je ten novej, co, jasně, to už jsou nováčci, vy zatím nemáte na nic nárok, hoši, a já je asi nechám v ship crew zatím. Počkej, jak jsou na tom. No, level 25 a 26 bychom mohli dát do tréninku, už si myslím. Takže hoši, vy jste trénink a dostanete i nějaký schopnosti. On je boxer na level 10, ty bláho, to je drsňák. Dostanete headshot, dostanete sniper shot a dostanete combat focus. Ty dostaneš sniper shot, samozřejmě Perry Basics, War Strike, Headshot, Ace, Falcon Dance, dáme mu. Ono, určitě tohle to bude mít nějaký, jako, to bude nějak hlouběji propracovaný to rozdělování těch skillů, si myslím, v tom Pixel 50. Ale opravdu se mi nechce zjišťovat, jak na to. Nebo jaký jakože je v úzovkách ten správný a jediný postup, jak jim to rozdělit. No a ostatní zůstanou, myslím, že ship crew. Čímž teda, počkat, jak jsme na tom se swimming, hoši? Kdo má ještě swimming? Kde máte swimming? Nikdo nedostal swimming. Ajku, umíš plavat? Ajku umí plavat. Umí někdo ještě plavat? Jak to, že neumí plavat, Adrian? Adriane, tyhle, jak to, že neumíš plavat? Kde je swimming? Kurňa, kde máme swimming? Tady. Ty taky neumíš plavat, Clemente. Tady máš swimming. Adrian Dorty taky neumí plavat. Adriane, ty to taky potřebuješ, ty jsi taky border. Tak, doufám, že to opravdu k ničemu, jako k ničemu teda, že to není k ničemu. Reinaldo, ty to taky potřebuješ, ty máš swimming, nemáš swimming, no tak kurňa, a jak to, že když jsem jim to rozděloval, možná jsem jich měl málo těch swimming, tak jsem to nerozdělil úplně všem. Cory, ty jsi ship crew, proč máš tolik věcí, když jsi ship crew, ty bláho? Border, Junas, ty to dostaneš, ty nemáš swimming, co? Nemáš. Tak už ho máš, už umíš plavat. Tak, super, ty bláho, tahle epizoda byla teda hodně teda zase manažerská spíš, přibrali jsme do party nový kámoše, máme teda už 14 útočených pirátů a v záloze máme dalších 10, ty bláho, takže nás 24 brutálních parchantů a abych teda ještě nezapomněl, tak food, jídlo, dáme zase na palubu nějaký melouny a hoši se nažerou a my vyplouváme na cestu za questem a to samozřejmě bude až v příští epizodě, protože už se nám nachýlil čas konce a já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z pirátského Pixel Piracy a já se budu těšit někdy na příště. Tak čau.